Paci, paci dělá Denisek. Ano, ty jsi šikulka. Tak na hamičky. No, hezky hamej. Jak to umí Denisek? Ano. Hamej. Šikulka. Už máš to už tady. Tak. No, maminka ti musí nabrat. Ano. Tak. Šikulka. Ukaž, tady máš. Tak. Už veliký kluk, viď? Už veliký Denisek. Ano, veliký Denisek bude. Už bude takhle krásně baštit. Šikula. Počkej, já ti to otřu. No, šikulka. Tak bašti. No super. Super. Denisek je šikulka. Je Denisek šikulka? Ano, je. No super. No super, ano, šikulka. No teda. No baštíš krásně. No ano, Denisek baští krásně. To víš, že jo. No super. Super, ano, super. No. Tak na. Teda, no super, ano. No šikulka. No šikulka, ano. Tak na. Chceš baštit sám? Sám, viď? Sám Denisek baští, no paráda. Ty jsi šikulínek. Koninka tam je dole, no. Koninka na tebe kouká, jak papáš. No. Ale snad nejsme ospaličkoví. Tak na. No paráda. Počkej, počkej. No vidíte, si to vzal přes oko. To už nechceš. No proto.